Hezký den. Tohle video je odpověď na otázku od ženy, která mi píše. Ráda bych se poradila, co dál se vztahem. Byla jsem u psycholožky a ta mi akorát doporučila, že se mám rozhodnout, zda chci ve vztahu zůstat. Jsem ve vztahu s rozvedeným mužem už víc než 5 let. On má 3 děti z předchozího vztahu a je na nich až patologicky závislý. V prvních letech se velmi snažil být i dobrým partnerem, ale pak se všechno najednou otočilo. Máme 2 domácnosti, tu mou, a partner, když má děti, je ve svém. Pořád se vše točí, všechno kolem potřeb dětí. Všechny děti jsou více jak 11 let staré. Neustále je s nimi v kontaktu, telefoním, SMSky a podobně. Když s ním chci strávit volno někde déle než pár dnů, tak je problém, protože musí si vzít děti, to se odráží i na finanční stránce a na mě nezbývá ani rozpočet. Takže, co se týká domácí investice, ty jdou pouze za mnou. Když si stěžuju, oznámí mi, že jeho situace je komplikovaná. Také slibuje, co vše bude a nikdy se nestane. Mám pocit, že se něco nalhává a sám tomu i věří. Když si na něco stěžuje v práci, tak se mu snažím pomoct a on nakonec odvětí, že to není můj problém a že se o to nemám starat, že si to vyřeší, ale nevyřeší, nechá to, až se z toho stane větší problém. A pak stres odnáším zase já. Nejen, že se cítím osamělá, ale jsem opravdu na vše sama. Tím pádem, když to vezmu z logiky věci, rozchod by situaci změnil jen v partnerově občasné přítomnosti, kdy on má čas a chuť. Chtěla jsem jít na párovou terapii, to nechtěl, tak jsem před rokem zkusila alespoň změnit svůj přístup ke vztahu, abych si též vysloužila pozornost, ale ani má změna chování nepomohla. Uvažuju o vašem kurzu přepisu limbického otisku, neboť je asi zakopaný pes hlouběji. Prosím, poraďte, co dál dle vás. Předem moc děkuji za to, co děláte. Tak já děkuji za dotaz a k tomu tématu určitě chci říct, že docela často ty situace v rozvedených vztazích, kde vlastně figurují ty děti z předchozích manželství, tak mívají hodně třecích ploch a téměř nikdy to není jako zadarmo, jo? Že velmi často ty dobré vztahy, pokud jsou dobré, tak jsou opravdu odpracované. A já samozřejmě nevím, co všechno se děje na straně toho muže a jak se projevuje, ale dokážu si představit, že je tam třeba i pocit viny na jeho straně vůči těm dětem a třeba to se snaží nějakým způsobem kompenzovat a být tam pro ty děti, třeba i nad rámec toho, co by bylo zdravé. A podle toho věku dětí, tak děti už jdou docela do puberty, pokud nejmladšímu dítěti je 11 let. A tím chci zase říct, že to je typicky období, kdy dochází k větší a větší separaci těch dětí od rodičů. Takže možná, že ta doba té velmi silné péče o děti už pomalu odeznívá i vzhledem k tomu, kolik dětem je let. No ale je otázka, zda se něco změní nebo nezmění na straně partnera. A my vždycky máme omezené možnosti měnit chování toho druhého, pokud vlastně toho druhého člověka žádáme o nějakou změnu, pokud mu říkáme, mohl bys udělat to a to, tohle bych potřebovala. Samozřejmě, že bychom se téhle komunikace neměli vzdávat a vyjadřovat svoje potřeby, nicméně a podle kontextu toho, co jsem přečetla, se i navzdory komunikaci toho mění velmi málo nebo nic. A tak, jak píše ta zatelka, je to i o tom, jak změnit něco hlouběji v sobě. Protože to je ta druhá strana mince. Já jsem si toho muže vybrala. Já jsem vlastně ochotná s ním těch 5 let žít v téhle dynamice. Já jsem ochotná nést finanční výdaje samostatně. Já jsem ochotná dělit ten čas tím způsobem, jak je to nastavené. No a pokud už je to hodně bolavé a už tam vlastně není ta energie to dělat dál stejným způsobem, tak je to o tom si i sednout a říct si, OK, tak co jsem ochotná dělat? Jak by se mi to líbilo? Za jakých podmínek pro mě ten vztah ještě má smysl a je pro mě udržitelný?
A opravdu se na to podívat, jo? A pochopitelně my většinou jsme připravení a dělat kompromisy ve vztazích a vycházet vstříc tomu druhému, ale je to otázka určité míry. A tady i podle tónu těch slov cítím, že ta míra už je jako za hranicí toho, co ta žena, která se na situaci ptá, vůbec je ochotná dál žít. A tak je potřeba vlastně namířit ten pohled k sobě a říct si, OK, tak pokud s tímhle mužem dál mám žít, jak by to mělo vypadat, jaký jsou moje podmínky. A v klidu si na to sednout, nejprve sama, a sepsat si to třeba na papír a podívat se na to, jak by to mělo vypadat finančně, časově, a opravdu si tam stanovit to, přes co nejede vlak. A já bych doporučila stanovit si tam takový optimum, takový, aby to bylo jako fakt dobrý, tak jak by to mělo vypadat, kolik času trávíme spolu, jakým způsobem, jaký potřebuju příspěvek na chod té společné domácnosti, ve které jsme aspoň částečně oba dva, i když ne 30 dní v měsíci. A jak by to vlastně mělo vypadat, aby tam byla ta vnitřní spokojenost na straně ženy. A s tím bych pak šla za tím mužem, protože podle otázky je jasné, že už je to jako na hranici rozchodu. A ono je dobré ty věci komunikovat ještě před rozchodem, protože někdy to necháme zajít tak daleko, že už se pak o ničem vůbec nechceme bavit. Jo? A tak je lepší vlastně si ty podmínky říct ještě dřív, ale udělat si v tom napřed jasno, opravdu si to navnímat, nacítit, promyslet a s tímhle pak přijít za tím mužem a normálně mu říct, hele, já bych potřebovala, abys tady byl o tolik a o tolik víc, tyhle dny, tyhle hodiny, potřebuju, abys mi přispíval na chod té společné domácnosti tolik a tolik. A vlastně vědět, že když se dávat tam ty podmínky takový, aby jsme věděli, že když on řekne, ale ne, to já nemůžu, tak my řekneme, OK, tak já ale v tom vztahu dál nemůžu žít. To znamená dávat si to i realisticky, opravdu se na to jako podívat v klidu. A i kdyby to nebylo úplně ideální, tak jsme pořád ještě schopné v nějakém rámci se pohybovat. Ale zase, třeba jenom po určitou dobu, jo. A znovu chci říct, já vidím jenom výsek toho koláče, takže ta realita je určitě mnohem pestřejší. Ale tohle je ta část, kterou bych doporučila do promyšlení si a komunikace. No a potom určitě posilovat zejména to, co je taková určitá výživa sebe. Takže ten dotaz byl na přepis limbického otisku, zda by to mohlo pomoci. Za mě určitě přepis limbického otisku je úžasná část v takovém kroku k hlubšímu sebevnímání, sebeuvědomění a řekněme o léčení a uzdravování určitých vnitřních struktur, které nás pak v životě dostávají do situací, ve kterých nám je bolavo. Takže určitě bych přepis limbického otisku vnímala jako takový puclík, který pomáhá i léčit ten vnitřní vztah k sobě sama a skrz to i měnit vztahy s dalšími lidmi. A další termín přepisu limbického otisku je aktuálně v neděli 3. října od 5 hodin odpoledne online, ale pouze v živém vysílání. Takže je důležité si na něj udělat čas, koho z vás ten termín zajímá. 3.10. od 17 hodin až do zhruba 9:30. Takže přepis limbického otisku bych doporučila taky, nejenom vzhledem k téhle situaci, ale ono to může podpořit i další oblasti života. A současně vědět, že zase je to jako dílek mozaiky a v podstatě to téma, které tam vnímám jako celek, je výživa sebe. Protože celá ta otázka, celý ten e-mail je o takovém vnitřním strádání a hladovění ve smyslu podpory, péče,
času, který dostávám od toho partnera. A když to nejde od partnera, tak co se dá jediného dělat, je, že se o tu výživu sebe začneme starat my sami. Což je i ve výsledku jediný způsob, jak tu výživu a lásku dostávat a skutečně i přijímat od ostatních. No a v tomhle kontextu bych zase doporučila moje online kurzy Láska je tvůj zdroj, ten právě už probíhá. Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je o vztahu k mužům a o uzdravování vztahu k mužům. A i to, co nám ty muži v životě provedli, ať už to byl partner, ex-partner, táta. Je to opravdu o našem vztahu k mužům a tenhle kurz bude začínat už v říjnu. Takže na něj se doporučuji taky podívat a projít si ho. A z toho všeho, co říkám, bych chtěla zdůraznit, že opravdu je velmi důležité, je zásadní vědět, že já se jako žena starám o to, abych byla vyživená, abych byla spokojená. A jednak to může jít skrz to, že víc komunikuju, co bych potřebovala od partnera a co opravdu nemůžu a nebudu akceptovat, co už pro mě není ten vztah. Souvisí to s tím, že se učím být šťastná a spokojená a vyživená, ať už on tam je anebo není, což někdy bývá velký úkol, ale nikoliv nedosažitelný. A za třetí bych se ještě i dívala na to, jaký podmínky jsem si vytvořila kolem toho, co je dobrý vztah. Protože my se někdy v těch vztazích trápíme i z toho důvodu, že si vytvoříme nějaký vnitřní standard toho, co by mělo být naplněno, a ono to chronicky naplňováno není. A co tím mám na mysli? Řekněme, že nějaká jiná žena v podobné situaci by byla úplně nasycená i tím málem, které ten muž do toho vztahu dává. A teď já nechci vůbec hodnotit, jestli je to málo nebo moc. Je to málo pro tu ženu, která se ptá na tu otázku. Jestli je to málo nebo moc objektivně, to úplně ponechávám stranou. Jo? Ale řekněme, že já nevím, jiná žena námořníka svého muže vidí jednou za měsíc nebo na delší časový úsek jednou za půl roku, co já vím. A on tam není vůbec. Jo? A zase tam, já nevím, posílá peníze a tak dále, ale všichni máme jedinečnou situaci a není úplně jednoduchý to srovnávat. A zatímco pro jednu ženu je ta mužská přítomnost v takovém a makovém rozmezí málo, pro jinou ženu by to mohlo být úplně až, protože je tak plná zbytku svého života, že jí to vlastně stačí. A tady není o tom vědět, jak by to správně mělo vypadat, protože to správně je jiné pro každou z nás. Nicméně, my si někdy v životě vytváříme zbytečně utrpení tím, že si nadefinujeme podmínky lásky, podmínky do toho vztahu, podmínky pro přátelství, podmínky pro naplňující práci, podmínky pro já nevím co. A vlastně tu vnitřní definici toho, co nám chybí ke štěstí, si někdy nastavíme tak nešikovně, že ona téměř nikdy nemůže být naplněna. A to je další oblast, na kterou se můžeme taky dívat. Jo? Není to jenom to, ale já bych si prošla opravdu všechny ty tři věci, o kterých mluvím. Komunikovat s partnerem, říct mu, co potřebuju, na čem mi záleží a kdy už to je pro mě na hraně a kdy se ten vztah rozpadá. Ale možná ještě předtím by stálo za to si podívat, co je pro mě vlastně ta definice, jak já definuju tu lásku. Co to je pro mě, kdy já se cítím ve vztahu milovaná a podpořená, jaký to má ty znaky, jaký to má ty podmínky. A vlastně se i podívat, jestli někde můžu tu definici změnit a cítit se milovaná a podpořená, i když dostávám míň. Jo, takže tohle je ta subjektivní škála, kde já můžu zjistit, hele, já můžu být šťastná v těch podmínkách, které mám, jenom protože změním svůj vnitřní postoj. Takže to je zase trošku jiný typ práce. No a do třetice, jak už jsem o tom mluvila,
vyživovat sebe a dělat maximum pro to, abych byla šťastná a spokojená, nezávisle na tom, jestli on tam je nebo není, jestli přispívá nebo nepřispívá a podobně. A podívala bych se opravdu na všechny ty tři části, které jsou navzájem provázané. A tou jednou z nich chci říct, že si někdy vytváříme utrpení tím, že si nadefinujeme vnitřně, to jsou taková ta naše jak kdyby nepsaná pravidla, nadefinujeme si například podmínky lásky a ten partner je chronicky nemůže naplnit, jednak protože ani nezná naše pravidla, nemá v nich jasno, anebo i proto, že jsou těžká naplnit. A pak je to o tom, abychom si řekli, co kdybych si to udělala lehčí? Co kdybych se cítila milovaná, když, já nevím, jednou za den pošle smajlíka? Když, A tím určitě nechci říct, že byste se kdokoliv měli spokojit s nějakou almužnou vztahové pozornosti, ale zkrátka si projít různé úhly pohledu a trošku si s tím pohrát a nastavit si svoje vlastní vnímání tak, aby nás podporovalo v tom, že se cítíme šťastní, spokojení a nasycení. Tak já doufám, že vás to inspirovalo, pokud ano, a budete chtít, určitě budu ráda za sdílení. Další inspiraci najdete na mém YouTube kanálu, kde se můžete i přihlásit k odběru. Je to YouTube Denisa Říha Palečková a na mých webových stránkách denisapalečková.cz. kde najdete informace a odkazy na všechny živé akce, online akce, placené i neplacené akce a videa, která můžete shlédnout, zakoupit, přečíst a inspirovat se do svého života. Mějte se moc hezky.